Všichni tady jsme ticho. Všichni tady jsme jedna parta kamarádů, kteří se znají a prostě hodně dlouho. A já bych řekl, že nemá cenu se hádat, prostě někdo se změní, někdo... Já bych Michala bral tak, že má prostě holku, kterou miluje a je s ní. Tak neříkám, že s náma nemůže jít třeba jeden den ven, ale je třeba za ním třeba zajít a domluvit se s ním. Můj táta byl za ním. Tak drž hubu hlavo jedna, hnusná. Že prostě se musíme bavit spolu a že jsme kamarádi všichni a máme si strašně rádi. Známe se dlouho. Ano? Se nebudeme hádat a řekneme si jedno velké ano, jo? Všichni, 3, 2, 1, teď ano. Na vás. Co to? Já jsem s tebou kamarád. A já tě mám rád. Já tě mám rád. Radek, nechci se hádat s ním, ale on je fajný kamarád. My ho známe jako dlouho. Jak já tebe znám. Já tě mám rád, než jsi kamarád dobrý. Ale počkej, musíš mi to taky tak dát. Já vás mám všechny rád. Ty to nahráváš? To vůbec nevadí. A pozdravuju tu Marky vlastně z toho kadeřnictví, že je velice má skurvené statusy. Včera jste tam byl.